Ja, už to fotíš, Petře, foť to, tady dopředu. Tady. Co je to, ty vole? Co no, my ne, my jsme v tuchu. A tady jsme vychyštění. Ty vole, hele, ty vody. Tam vidíš ten gejzír. Petře, ten gejzír vzadu. Petře, tam je ten gejzír. Námrty. Tam bude kabátník. To není žigul. Thank you.